Čím začal tvůj příběh bermudským trojúhelníkem? Tak tím vytváří nějaký to magnetický pole. Ale vlastně reálná válka, která tady probíhá, je mezi Atlantidou a těma lidma, co chtějí zůstat na planetě, kámo. Že co když to spadlo do toho bermudského trojúhelníku? Dává smysl, aby to bylo někde mezi lidma, víš, jako to nějaký testovací místo, tak... Shisha Bar Queens v Kolíně. Skvělé místo pro večerní posezení a odpočinek po náročném dni. Pohodlné posezení a atmosféra zaručeně zpříjemní zážitek z vaší návštěvy a nechybí ani super hudba. Rozsáhlá nabídka alkoholických i nealkoholických drinků zajistí, že si každý najde ten svůj. A protože se jedná o shisha bar, nesmí chybět ani skvělá nabídka dýmek různých příchutí. Dýmky jsou připravovány zkušeným dýmkařem podle vašich preferencí, aby vám vaše dýmka vždy chutnala a splnila očekávání a byli jste maximálně spokojeni. Tak neváhejte a přijďte posedit s přáteli. Čus lidi, my vás vítáme u dalšího dílu podcastu, jsme tu zase klasická sestava. Čus, čus. Zdarec. No. A dneska bude takový, nechci říct jako temný, ale temnější téma. Záhadnější. Takový 6000 metrů hluboký. A budeme se bavit o konspiračních teorií nebo i nějakých jako vědeckých poznacích o bermudském trojúhelníku. Bermudský trojúhelník. Kdo o tom neslyšel, víš co, jako malej jsem se kvůli tomu nejvíc bavil, kámo, lítání, prostě. Ale to jo, to většina lidí prostě řekne, já se ztratím někde, ale v bermudském trojúhelníku už v životě nenajdou. Jo, právě, kámo. A... Propadnu se někam do jiného prostoru, víš co? Jo, to byla můj první strach z lítání byl bermudský trojúhelník, takže... A v tu dobu jsem vlastně vůbec nevěděl, kde to je, víš co, prostě jsem se hrozně bál. Ty jsi třeba věděl, že tam nepoletíš, jako přesto, ale zároveň se z toho bál, že se to stane někde jinde třeba. Jo, přesně. Tak jako ono, když od mládí slyšíš prostě, že tam mizí letadla, lodě, kámo. A že by to bylo ještě někde jinde, víš co? Zrovna, že tobě by se to stalo, taková náhoda. Jako ono obecně, když spadne letadlo, tak jaká je šance, že to přežiješ, víš co, jako takže... Když spadne na zem, tak jo. Taky a do moře? Tak jo. Víš co, jak se říká, proč se bát letadlem lítat, ještě žádný se nevrátilo na zem. Ale mně taky je větší šance, že se vybouráš, než že spadne letadlo, víš co? A takovýhle věci. Ale zase... A nebo je velká šance, že se vybouráš s letadlem. To taky. Ale že letadlo je jako nejbezpečnější z těch všech. Že se ve vzduchu srazíš prostě. Kámo. No, třeba Porsche 911. Se ti tam pošle ten airbag, vole. V té sedačce a ty jenom... Já nevím, tak můžeš se to... Vystoupíš a jdem si vyměnit pojistky, ne? Tam hodíš varovky, ručku, kámo, ve vzduchu prostě, že hele, pojďme to vyřešit. Za krajnici zajedeš. Na dálnici. Ne, takhle se o tom nemůžeme téma a my tady, že s letadlem hodíš varovky, kámo. No, jasný. A zajedeš za krajnici. Jak tě to učili v autoškole, víš co, prostě. Varovky zajistit a vzít si vestu. Trojúhelníček, to je základ. Bermudský trojúhelníček tam hodíš jeden, no. Protože stejně ty lidi byli vždycky zhulení, když se jim něco takového stalo, kámo. No, jako nedivil bych se tomu, no. Si tam šlehli keťák a už to nedalo. Ne, tak hele, tak to vem to jednoduše. Čím začalo tvůj příběh s bermudským trojúhelníčkem? Čím začal tvůj příběh s bermudským trojúhelníkem? Kdy ty máš první nějakou vzpomínku na bermudský trojúhelník? Kámo, to už je hodně dlouho. Řekl že už tak rok 2008, něco takového, že jsem začal sledovat prostě zprávy a tam prostě, že najednou, že se ztratila, vole, loď v bermudském trojúhelníku, že ji prostě nemůžou najít, vole, a ty takový, kámo, ale já jako chci třeba na nějakou okružní plavbu se podívat, prostě malej prostě sny, vole, že budeš lítat na vlastní jachtě, vole, tryskáčem, a teď, kámo, já už nechci, já nechci být milionář, nechci být vlastně bohatý. No, jaká byla tvoje první zkušenost s bermudským trojúhelníkem? No, zkušenost, zmínka, kterou jsi slyšel. Asi jako Zdenda, prostě slyšel jsem to ve zprávách nebo někde v nějakém videu prostě a už máš takovou tu nejistotu někam letět, víš co? Přitom jako
to může být úplně v klidu, víš co? Jo, no je to úplně kolik 1000 kilometrů daleko, víš co od tebe. Proletíš tam 0krát za život, když prostě nelítáš někam do Karibiku. Ale prostě se toho bojíš, víš co, prostě máš z toho respekt. Prostě Co ty víš, že to nebude někde, vole, tady nad Londýnem nebo někde, kam letíš, kámo? Co ty víš, třeba nad Dánskem je něco takového, jenom se o tom Prostě nemluví. lítáš v Evropě A nebo nelítáš. najednou se tady vytvoří bermudský čtverec, ale Najednou seš, vole, na planetě u Thanose, kámo. Hele, co když je teorie vlastně, že Bermudský trojúhelník je jediný místo, kde když Thanos luskne, tak vlastně zmizejí ty věci, tak že by to fungovalo na ten trojúhelník. jo, no jakože třeba omezení, víš co, Víš týpek co, dostal třeba- debuff prostě na rukavici. Rádius 1000 kilometrů, kámo. Nelevlil. Lusku uprostřed, vole. Týpek skipnul tutoriál prostě. Nevím, jak se to používá prostě. Zapomněl skillit. Ty máš nějakou zkušenost? Moje zkušenost s Bermudským trojúhelníkem je asi taková, že jsem s mým dědou hodně řešil UFO. Mhm. A nemůžu říct, že jsem úplně zastánce názoru, že jsme tady čistě jako... Sami? No, jakože jak jsme se sem dostali, víš? Jo. Že jako, OK, jedna teorie je, že jsme z opic, víš co, tohleto, blablabla. A evoluce. A pak je taky třeba teorie, že jsme tady dosazený ufounama, víš? Že jako takhle postavili ty pyramidy a tohleto. No, ale upřímně, to bylo asi první, jak jsem se k tomu dostal, protože UFO je hodně spojený s Bermudským trojúhelníkem. Yes. Někdo To je říká, pravda. že to je brána, nebo že tam mají nějakou schovku ty ufouni a proto... Portál. Ano. Četl se mi, že někdo jako, že prej viděl, jak vylítává prostě z moře letající talíř, nebo To že je tam nějak- zalítává To je prostě nějaký pod video vodu. snad, že jako někdo to natočil při nějaký tý právě okružní plavbě, jako nějaký talíř prostě, nebo nějaký neznámý jako objekt, za dne bílýho, víš co? No ještě. jaká je největší konspirační teorie ohledně jakoby Bermudského trojúhelníku? To je prostě za mě jako UFO. UFO je první. Nebo Atlantida. Nebo Atlantida. A nebo nejvíc logická konspirační teorie, jakoby není to tím konspirační a je to víc logický, tak jsou nějaký ty plyny, že jo? Že tam tuď jsou tam prý jako jeskyně Ten a tyhle metán, věci. jo, a tyhle věci. No tak hele, když to vezmeš fakticky, tak to místo je známý tím, že to moře je tam fakt hluboký, že tam je 6 km klidně hluboký jako moře. A že tam je prý hodně jeskyň, že tam je, Yes. že to dno není prostě dno, ale že je hodně jakoby Členitý. různorodý, ano, členitý, Jo. že tam je hodně jako částí a tohleto. A že je dost možný, že tam prostě uniká nějaký ten plyn, že tam možná jsou nějaký zdroje nějakého různého plynu a že prostě se vypustí bublina plynu a tak se potopí ty lodě, víš co. A hodně lidí říká, hej, ale co letadla? Jako jo, no. Ale zároveň on, když ten plyn pak vyleze ven, tak ti může selhat motor, protože nemá dostatek kyslíku a konec a prostě jdeš dolů, víš co. Já jsem taky slyšel teorii, že a ono to je snad fakt, že tam dole někde na nějakém místě je pyramida. Teď si Pyramida. Nedělám si prdel, že tam máš pyramidy v Gíze a že tam je taky nějaká jedna pyramida. Někde jako prostě na dně. Ale ono, i když se podíváš na nějaký různý, ne jenom jakoby jenom na tuhle teorii, ale jich víc, že prostě jak si buď Stonehenge, pyramidy a tak všude po světě jsou nějaký určitý body, které jsou spolu nějakým prostě Propojený. systémem spjatý prostě. Jasno. To máš, že máš ten Stonehenge a pak máš ty ostrovy, jak tam máš ty hlavy, že jo? Jo. Velikonoční Jo, ostrov. Velikonoční ostrov. Pereira. Pereira. Že byl ten obrázek, že tady je hlava a to je jakoby ty nohy a Yes, že to je jakoby yes. nějaký obr, prostě. Že Velikonoční ostrovy jsou vlastně taková rodinka Prsty, vlastně nebo jejich jako, a že- no. Na nohou a hlava prostě. Ne, je to zvláštní, protože je spousta konspiračních teorií ohledně Bermudského trojúhelníku. A když to řeknu laicky, tak já to řeknu z pohledu takového toho fanouška, nebo takového toho člověka, co se zapne Lajka. Prima Zoom, Yes. ano. A zčeknu nějaký ten dokument o tom. Tak jsem slyšel o tom letu 19, něco takového to bylo. Jest ty bombardéry. Jo.
Oni tam letěli teda, říkám to správně, na vlastně nějakou vyhlídkovou, nějakou zkušební let, něco takového. Nějaký cvičný let, myslím, že... A bylo to během druhý světový, jakoby, určitě tam byly nějaký předešlý případy, ale tohle je za mě asi ten nejvíc rozšířený, ten nejznámější prostě. Yes. A tím, že to jsou taky letadla, jo, víš co. a že prý jediný, co se o tom ví, že jim začaly blbnout kompasy v letadlech, že jakoby nevěděli, jestli letí nahoru, dolů, doleva, doprava, blablabla. Jasně. A že najednou ztratili komunikaci a konec. A už je prostě v životě nenašli. A pak jsem ještě přímo o tomhle případu, že když dělali pátrací akci, tak myslím, že jedno letadlo se jim taky ztratilo při tom pátrání. Fakt jo. Že pak jak po nich pátrali, tak tam tou samou oblastí vlastně prolítávali ty vlastně... Teď jsem to zapomněl, tu větu. Průzkumní letadla. Ty průzkumní letadla a že prej se vrátilo o jedno míň, že prostě tam zase ztratili komunikaci a to letadlo pak už taky nenašli. Jakože i ty letadla mezi sebou tam ztratili komunikaci. Jo. To jo. Prostě killing spree, no, to už. To bermudský trojúhelníček má jako docela dost killing streak. Ten už má na airstrike, kámo. No. Ne, reálně jakože, ale... Co, jakože... Myslíte, že tam je třeba nějaká ruda nebo něco, která by narušovala to elektromagnetický vlastně vlnění? Nebo jakože prostě proč jako tam GPSky ztrácejí prostě? To mi připomněl, oni prej vědci zjistili, že mají nějaký na to studie, že tam je nějaká magnetická anomálie, která právě rozhodí ten kompas, že už neukazuje klasicky na sever, jak to je že podle pólu, ale že prostě třeba najednou ti ukazuje na druhou stranu. Yes. A že prej tam je nějaká jakoby magnetická anomálie, která ruší právě ty elektrické zařízení a všechno tohleto. Já ale, víš, jako slyšel jsem o tom, že se prej, taky jsem slyšel nějakou asi konspirační teorii, nevím, co je na tom pravdy, že se jakoby budou nějak časem měnit póly, nebo co, kvůli něčemu, že se budou měnit póly, nevím proč nebo co, ale prostě, že takový ty klasický prostě kompasy, že budou blbnout a takhle, v nějakých místech se to točí furt dokola, že jo, ono když stojíš vlastně na té dokonalý ose, že jo, přímo na polu. No, tak se to točí, protože neví kam, že jo, prostě. Yes. A je fakt zajímavý, že prostě něco takového jako za to, co může za to elektromagnetický, nebo co vlastně je ten kompas, že jo. To ti jde víceméně po těch pólech, který máš nahoře a dole, že jo, kvůli tomu, že to nějak, na co reagují kompasy? Na jádro? Nebo na rotaci? Na nebo to magnetický pole, ne? Nějaký magnetický pole, co má jakoby, protože když si vezmeš Zemi, to není dokonalá koule, že jo, ona se tak jako to, ale ona je taková trošku spláclá. No, ne to šiška trošku. A že ty poly jakoby se stahují k sobě, tak tím vytváří nějaký to magnetický pole, protože tam de facto je vlastně, jestli to říkám správně, teď nejsem žádný fyzik, ale že tam by mělo být to magnetický, nebo i ta tíha, to magnetický pole prostě nejsilnější, proto to tam táhne ten kompas. Yes. No tak si vem, že je možný, jestli tam třeba není nějaký menší zdroj toho, že tam třeba taky bude nějaký průnik k tomu, že tam třeba bude... Jako kdyby to byl třeba další bod toho pole, víš co? No, nějaký menší, který funguje jenom v ten moment, jako když tam seš u něj blízko, víš co? Tím, jak je to hluboký, tak tam může být třeba nějaká díra k tomu jádru nebo něco prostě a právě to vytváří nějaký to pole tam a může to rušit, no. Protože, nevím, přijde mi, že, víš co, u lodí se to dá vysvětlit, že tam jsou třeba ty bubliny toho plynu a vytvoří se ti fakt velký prostě bubliny nějak to a jak to začne vyplavovat, no tak prostě stlačíš, ten tlak jako ztratíš, že jo, a jdeš prostě, jdeš hned jako. Tím pádem to se logicky nějak tak dá vysvětlit, proč jako mizí ty lodě, ale u těch letadel je to prostě složitější a ty letadla jsou podle mě to, co jakoby těm lidem nedává moc smysl. Že u těch lodí se to dá vysvětlit. Hlavně vem si, že letíš prostě x metrů prostě vysoko, nad zemí, že jo, jasně, prostě. Kilometrů. I kilometrů, no. Že bys musel letět fakt nízko, aby se to dalo k té lodi třeba přirovnat, víš co. Je možný, že třeba když ty letouny vojenský letěly, protože ty jsou podle mě dělaný na to, aby právě lítaly v těch nižších jako vejškách, protože je zbytečný podle mě, protože víš, jsou to třeba bombardéry, tohleto útočí na lodi, tak lítají, ano. Yes. Nepotřebují lítat jako dopraváky prostě v kolika kilometrech nahoře, protože oni jsou určitý lodě, určitý letadla, které lítají v nějaký vejšce, že jo, mají daný řády prostě a už tu dobu, už při té druhé světové prostě první, tak
byly daný nějaký ty vejšky, v kterých prostě se lítá a je to doporučený, že jo, tak si vím, že prostě to letadlo, i kdyby ty vojenský lítali třeba níž, jo, tak prostě furt je to kolik set metrů prostě a ty letadla stejně je to zmatné a jdou pryč. Takže jako je možný, že jak je tam ten metanek, prostě se vypustí ta bublina, protože oni někde psali, že vlastně ta bublina jde nahoru, tak vytvoří vír, že jo, a tím prostě stáhne tu loď dolů. Tak si, když ta bublina prostě vyjede nahoru, teď se to obrovské množství plynu prostě vypustí, tak když ti to dojede do motoru, který je spalovací, tak to může udělat seš bez kyslíku, jde ti tam de facto palivo, ten motor prostě zhasne, protože nemá ten kyslík, protože potřebuješ kyslík, aby to hořelo. A vypne se ti a prostě padá, že jo? A tím, jak prostě seš daleko od té pevniny, tak prostě spadneš, i když je to třeba, i když je to třeba, já nevím, 2 kilometry od toho, kde ti to zaslo, tak stejně prostě spadneš, protože už neznaskočí ty motory. Ale je takový divný, že až na to, jak je to velký prostě, že jako si řekneš, že tak to nemůže být všude, ne? Víš, jako, že jako... No ne, ale a stane se jako to ta oblast je fakt jako obrovská. Jakýmkoliv v tom místě, víš, jako, že... Tak jestli to je fakt jako oblast, kde jsou různě ty jeskyně a tak a drží se tam ten plyn a pak někde prostě vylítne prostě, že už je to... Je to prostě záhada, no, prostě řeby, že ani jako vědci si nevědí rady, co přesně se tam děje, že prostě je to že třeba tak složitý, že prostě jestli to ty lodě nějak nevyvolají samotný že ten plyn se uvolní nějak ze zdola. Jako myslíš třeba těma vibracema toho motoru a takhle, že... To mě jako teď napadlo, že si... Jako je pravda, že prej třeba velryby, tak na to reagují hodně špatně, protože oni mají ten v něm toho, že jo, hodně dobrý a prej je to hodně jakoby zastrašuje a trápej se tím právě kvůli těm lodím. Tak si říkám, že je to taky možný. To funguje jako na stejný princip, no. No. Ale zase ty letadla, no. No a kámo, a teď prostě, jo, pojďme. Jaká je teorie té Atlantidy, jakože proč za to může jako ona? No já jsem slyšel, jako, že tam jako původně měli být a že to prostě ta jejich nějaká jako technika, jako víš co, ta že na, to na bylo... špičkový úrovni, že to prostě furt teď ruší nějak jako všechno. No oni totiž, teorie jsou, že prostě ty obyvatele Atlantidy byli prostě vyspělejší než jako lidi. A že prostě tu techniku měli prostě lepší. Pojďme takhle. Co je Atlantida? Je to bajný město, který se jakoby potopilo. Který má spíš prostě... možná i civilizace než... Jako byla to prostě bajná civilizace, která byla na tom ostrově, nebo jestli to bylo součástí nějakého kontinentu, teď přesně nevím. Ale že tam byla prostě vyspělá civilizace, která byla o x tisíc let prostě před náma. Že tam byly jako i vyspělejší technologie, než my máme dneska. Okay. A právě se domnívají, že prostě jak byli vyspělí, tak prostě pak udělali prostě nějakou chybu a to zavinilo to, že se potopili. A tou chybou jakoby zároveň to odnášejí teďka ty letadla a lodě jo, že prostě je furt teorie, že ty vynálezy tam furt jako fungujou, jak byli vyspělí a rušejí právě ty lodě a ty letadla, že prostě asi kdyby to bylo, tak to třeba neběží furt, ale občas to vyšle třeba nějakou jako vlnu a tím to právě vyruší všechny ty přístroje, co jsou vlastně novodobí. No tak když to převedeš na dnešní dobu, tak se říká, že v moderní době už se tam jako nic nestrácí extra, už to není jako dřív, že z toho měli takový strach a že toho bylo hodně. Myslíte, že to je třeba tím, že by ta Atlantida byla třeba furt živá a uvědomovali si, že už začínáme být docela na pokročilý úrovni, jako ta naše civilizace, a že by byli třeba oni ve ohrožení nebo nějak takhle? Abych to řekl, že by si jako hlídali to teritorium své, tohle jako... A myslíš si, že teďka jako jdou... Něco jako Wakanda, Jo, jako by jo. Že se prostě bojí toho, co by se stalo, kdyby znova se prostě objevili. Nechtějí se dát najevo jako nám, jakože lidstvu. Čekají na revoluci. Ať prostě jako nás nepustí třeba, víš? Jakože prostě přesto jejich rádoby jako místo, který je jejich, víš, jakože... Nevím, no já jsem o Atlantidě slyšel, že to lidi hledají, protože tam je prej hrozně poklad a všechno možný, že tam je prej zlato a já nevím co všechno a vzácný kovy a... Právě kvůli tomu, jak byli napřed, no. Takže myslíš, že třeba vynalezli nějakou slitinu nebo něco, co by právě dokázalo být tak silný a tak pokročilý, že to jako dokáže prostě třeba potopit loď, letadlo a tak podobně. Takže jako
to jako reálně věříte na Atlantidu? To je strašně těžký, kámo. Je, jako, Ale jako, když si o tom zjišťuješ ty informace, že to které dává smysl, nejsou prostě. úplně vždycky jako vědecky podložený, protože jako dokázat bajný město, kde byly prostě kde byla vyspělá civilizace. Ale jako, proč by to nemohlo být možný, kámo? Jako dokázali postavit pyramidy, víš co, v době, kdy No, makali yes. všichni rukama, ty vole, klackem Jo, prostě, no. takže... To je Vem prostě... si, že i ten, jak byly, že jo, Kleopatra a tyhle, tak ty pyramidy už byly 1000 let starý prostě, No. jako... Kleopatra má blíž k iPhoneu než Jo, k pyramidám Jo. v Gize. To fakt, jo. Jo. Ona, co se týče let, tak je Kleopatra blíž Blíž, jakoby k prvnímu iPhoneu, co vymyslel Steve Jobs, než k pyramidám. velkým pyramidám v Gize. Jako když se postavili, no. To je crazy prostě. Ta časová osa, víš, že už jsou fakt jako strašně starý. Si vím, že vlastně to jsem třeba do dneška neslyšel, kámo. To je true shit, kámo. To je úplně game changer. Takže Borka se narodila a prostě pyramidy už dávno byly hotový. Jo. Jo, už třeba 1000 let, víš co. Takže to postavili vlastně ještě předtím, než nějaká egyptská víceméně jakoby velmoc, nebo tohle ještě bylo. Oni to vlastně stavili v době, kdy prostě ještě nikdo nic nevěděl. Jakože. Ono to bylo, protože co se týče Egypta, tak to je hrozně jako stará civilizace, že jo. Egypťani jsou jedni z nejstarších prostě civilizací. Yes. A ty jako, většinou ty pyramidy stavily jakoby hrobky faraonům, že jo? Že to tam ukryli s tím zlatem, aby se k tomu nikdo nedostal, protože jenom ten, kdo to stavěl, věděl, jak se tam odsaď dostat, protože když tam půjdeš, tak prostě se nevídeš ven. Já jsem slyšel teorii, že prej potom, co umřel ten faraon, a oni ho tam pohřbili, tak s ním pohřbili i toho člověka, co znal tu pyramidu, aby to nikdo nedokázal vlastně prolomit a nedokázal tam dojít. A vykrást. Jo. Protože oni se tam vlastně pohřbívali se vším majetkem, co měli. Jasně, že? no. Takže když to nikdo nezdědil, když to byl třeba poslední jakoby žijící panovník z té linie prostě pokrevní, tak ho tam nechali i s tím, protože pak nastoupil nový. No takže vlastně myslíte, že tam byly jako to město obecně, bylo to město, že jo, víceméně, dejme tomu, jakoby civilizace ve městě velkým jako prostě. Jo. Něco jako byly dřív Atény prostě, který byly známý tou vzdělaností a tím. Přesně tak. Tak tohle byla Atlantida a tu prostě, no to je šílený, jakože já jsem slyšel o Atlantidě, že prej tím, jak se ponořila, tak oni jakoby dokázali udělat nějakou bublinu a tím jakoby, že oni furt žijou tam. Ale představte si, že třeba oni tam fakt jakože žijou a o tom všem vlastně vědí, ale jakoby nic neudělali. Jakože, jak to vysvětlit? Že prostě jako my to máme jako nějakou teorii, jako nějakou konspiraci, Yes. ale oni prostě neudělali ten move, jako typická naše civilizace, prostě něco se schovává. Hej, jsem tady. No, vytáhne si nějaký dokument a najednou všichni vědí, že tamhle ten týpek byl prostě STBák a tamhle ten byl komunista. Úplně na všechny něco prokecne, ale oni si prostě jedou furt to svoje. Že možná to je tím, když by to jako bylo reálný. Tak myslím, že oni vlastně si zapříčinili to, že zničili de facto sami sebe. Tak se právě nechtějí ukázat, protože se bojí, že by pak lidstvo dostalo přístup k těm technologiím. A že bychom je zničili úplně. Yes, že bychom vlastně sami sebe zničili. Hele, tak jako poslední pokus k tomu se někam ponořit dopadl odpojením Xbox kontroleru a prostě... Teď nějaký to chce dělat znova, kámo. Já vím, já jsem na to koukal. No ale počkat. Já jsem zase slyšel jako teorii, že jak máš pyramidy normální v Gize, takže nějak jako je teorie, že mimozemšťani tady ztroskotali a aby mohli jako znova jako se dostat pryč, tak právě postavili ty pyramidy, kterým nějak jako pomohli. A slyšel jsem teorii, že jak je údajně ta pyramida v těch Bermudách a dřív, že tam jako nebyla voda, tak ji postavili právě taky, aby se tam mohli odsaď dostat. Tak oni říkají, že pyramidy vlastně by měly nějak jakoby vytvářet nějakou energii tím, jak jsou prostě tak... Co ty víš, co je v té pyramidě prostě schovaný, že jo? No jasně. Tam se prostě nemá člověk jak dostat, to co ty víš, tam běží nějaký prostě generátor pro mimozemšťany. Že kdyby to postavili ty mimozemšťani, aby se tam nikdo právě nedostal a
Měli to, já nevím, nějaký jako bod, že tady jsme třeba, nebo Třeba že nás, tady byli jako. třeba nás sledujou a čekají, dokud prostě lidstvo nebude tak v píči, aby na nás mohli zaútočit, kámo, co ty víš? Bez tak čekají na tu třetí světovou, než se tady vymažeme atomovkama a pak můžou ovládnout planetu. Pak sem jenom přijdou, pozbírají to tady A čus a žijou si dál, víš a jedou co? tady znova. Něco jak to bylo v Pacific Rim, že jo, že přišli ty kaiju, že jenom průzkumný, aby zjistili, jaká je to atmosféra. Zjistili, že je tady ještě pro ně špatná, tak počkali, jak se lidstvo zničí samou tu planetu a pak ji prostě zničí. Jako kdyby si to tady připravili, víš co, že... No, hele, já jsem slyšel takovou teorii, která by mohla být spojená s tímhletím, že ta pyramida v té Atlantidě, tak si vemte si, jaký je nejznámější znak pyramidy s okem? Ilumináti. To jsem slyšel taky. Co když Ilumináti jsou vyspělá civilizace Atlantidy, která je mezi náma, A ovládá nás. A ovládá Ty nás. krásný. A to jsou ty jakoby, to jsou ty jako hlavní, protože jsem někde viděl, že prostě nějaký ty největší prostě lidi na světě, jako třeba Putin a takhle, takže prostě jsou lidi, co třeba nebyli jakoby jejich součástí, ale když se dostali do té moci a vlastně ty lidi, ta civilizace třeba té Atlantidy to zjistila, že jsou tak mocní a dokážou prolomit, tak je jakoby nakazili, jakoby dali jim ty vědomosti, jakoby to gro, to jakoby, že se stali Ještě v úvozovkách, ano, že se stali jakoby těma vševědoucíma a tohle. A jsou jakoby teďka ty, co ovládají tu planetu, víš co, naší. Já jsem zase právě slyšel, jak jsi to řekl s těma iluminátama. Tak víš, jaký je jejich číslo, ne? Ne. 13. Mhm. A že právě byla, já teď nevím, jako, jak se ta loď jmenuje, jo, ale že byla nějaká loď, která měla právě posádku o 13 lidech, jako. A ty se nějak jako prostě klasicky, jako, že zmizeli všichni, jo. A jela pro ně jako zase nějaká ta pátrací jako skupina, zase o 13 lidech a zase zmizeli, kámo. A že to jako údajně souvisí s, jakože 13 ilumináti, víš co? Jakože je možné, Ale že jako konspirační fakt teorie, deep shit. že by zasahovali ilumináti do Bermudského trojúhelníku, by bylo docela šílený. Ty jsi ještě ten trojúhelník, víš co, jako znak? To by navazovalo hodně na sebe. A víš ještě- co? Jo, no. Na ilumináty prostě vymyslíš takových věcí a ono to fakt sedí jako reálně, Ale když si to de jako facto, dáš když si dohromady. vezmeš ilumináty, ty jsou vždycky spojovaný trouhelník, pyramida a oko, že jo? Yes. Teď jsem, že takže uprostřed třeba něco je to oko třeba, víš, jako nějaký, jako, Že to- uprostřed toho Sauron, Bermudského kámo. trojúhelníku, uprostřed Bermudského trojúhelníku je to oko a to by Nebo byla ta bylo Atlantida. oko třeba. No to je ta Atlantida třeba. To Třeba je to jo. oko, to jakoby, protože oko je To je smysl, střed. že něco vidíš a vnímáš, tak třeba ta Vědění, Atlantida, jako ano, samotný. je to vědění. a že sledujou prostě- to. No, Prostě to tím sledujou třeba a Kanye West je podle mě jasný prostě iluminát. To je jasný iluminát, kámo, když posloucháš, co on říká a jak funguje, tak týpek je prostě iluminát. A to za mě třeba Sugar Daddy je iluminát. Borka je totiž mimo realitu. o Taylor Swift to říkají taky, že jo, že Jo. je s nima nějak spojená. Jo, že prej měla nějaký divný oči a tohleto na videích a takhle, že prej jako to. A Kevin Hart se toho třeba hrozně bojí. Jo. On byl na nějakém rozhovoru a že Borka prostě, a co nám řekneš o iluminátech? On to úplně, jako mlč ty vole. To je tajný, to je I s tajný. Jimem Carrem, že jo, je to teorie, že oni nechali zabít tu jeho manželku, protože on o nich začal nějak mluvit. A ne úplně hezky, že prostě o nich něco mluvil a teď nevím, Tak to třeba nějakou, myslím zase. nějakou chvíli potom mu prostě z ničeho nic umřela manželka. Ty vole. Já nevím, no, hele, krom Atlantidy, jakože, o čem se ještě hodně mluví s Bermudským trojúhelníkem? Co je ještě jedna věc, o který jsem slyšel a mluví se podle mě o ní málo, krom ufonů, Atlantidy a logického vysvětlení plynu je. Že to je vládní projekt. A Jo. že tam zkoušejí prostě jakoby pokusy různý a tohle. Že prostě vláda je Jako máš napřed, a hodně. Idea 51, Jo. Tak takže tohle mají dole. nedává smysl, aby to bylo někde mezi lidma, víš, jako to nějaký Yes. testovací místo, tak že tam mají prostě plásnou centrálu nějakou a tady mají prostě místo, kde zkoušejí ty různý jako projekty a testy a víš co. A vem si, že třeba kvůli tomu NASA přestala zkoumat oceán, že prostě zjistili, že tam vláda něco takového má prostě schovaný a oni řekli, ne, nebudeš zkoumat dál, Ale leď co- nahoru, kámo. A nebo co když oni jsou, no to je taky ono. Co Když když, si třeba, že narazili na Atlantidu a přestali kvůli tomu.
No, co když jim zahrozili, že prostě, No. hej moře, to neprozkoumávejte, to není dobrý nápad, protože, ale ono by to Mimo dávalo to smysl, dopadlo protože špatně. když prostě jdeš pod vodu, tak tam prostě není kyslík a ty lidi tam nevydrží, když nemají nějaký special jako na to gear. Equipment. Jako dobře, do vesmíru to samý, jo, ale to je prostě fluid, prostě je to nějaký Hlavně to je pohyb větší prostor, kde podle mě to není, řeknu blbě, tak hlídaný, víš? Jako, a hlavně je to něco, co ty nevidíš. Když je tma, tak vidíš prostě satelity, třeba tohleto, ale prostě pod vodou nevidíš, prostě nevidíš pod tu Pokud vodu. to nemá světlo, tak Ano, ani ano. to, když je to vole 6 km pod vodou, tak ani to světlo nevidíš, prostě Jo. to nemá takovou sílu, aby to svítilo na hladinu, že? Prostě ta voda to je jak mlha. Víš co, že A co když Bermudský trojúhelník zaniknul v dnešní době kvůli tomu, že tam je tolik plastů, že už prostě debuff prostě na Atlantidu, víš co? že prostě kámo plastový ostrovy... minus 30%. No cashby kámo, minus 130% kámo, oni prostě dostali... 13%. Ano. Ne. Ne, že... Ne, je to jakože na Bermudský trojúhelník můžeš navázat hrozně moc věcí a o to víc šílený mi to přijde, že tam můžeš navázat tolik věcí, protože to je prostě podle mě jenom kreativita lidí. Co když je to prostě jednoduchý a byla to shoda náhod prostě jenom. Co když to byla jenom shoda náhod? Oni to i ty věci vlastně z toho logického řešení říkají, že prostě tam hlavně proudí jako golský proud, který v té oblasti má šířku 80 km. A vem si jakou má sílu, že dopluje vlastně až k Evropě, že jo? Až někde u Evropy končí. On taky... A tím právě k nám tahá vlastně, otepluje, že jo? k nám tahá tu teplej vzduch. Tak vem si, když ty spadneš s nějakým letadlem nebo se ti tam potopí loď, tak ta síla toho proudu je tak vysoká, že to otáhne úplně někam pryč a nemá šanci to v životě myslíš, jako že najít. by to vzalo i ty letadla v tom vzduchu? Jo. Ne, Jako- vem si, že letadlo prostě, třeba by to bylo způsobený tím metanem, že prostě vypne ti motor, spadneš už prostě to. A nebo že když A se- jak klecneš do toho proudu, tak ten tě prostě vezme a už tě nikdo nenajde. Třeba Prostě. s těma lidma, že by ten plyn potopil tu loď a ten proud by tu loď vzal do píči a právě, že teď ti nikdo nenajde tu loď. víš, No, že by to nemá šanci byla prostě. třeba tady někde u Evropy, nebo někde, třeba ne u Někde Evropy, zaseklá, ale prostě o někde nějaký dál prostě. útes nebo něco Jo. takového se někde zasekne a... Už nemá šanci to najít. No tak hele, jakože takhle jo. Bermudský trojúhelník. Nebo první, kdo tím proplul a vlastně říkal, že to je nebezpečný, shoutout moje jméno, byl Krištof Kolumbus. Ten první řekl, že to je dost nebezpečný. Tam už jsou první zmínky toho, že mu začal blbnout ten kompas, že jo, a Že už viděl tam ten měl, meteorit, Jo. nebo no, prý to byl meteorit. kometu prostě No, nějakou. nebo něco prostě. že něco tam zahlít a začal mu blbnout Prostě ten světlo kompas a prostě... z nebe prostě padalo a... Takže když to tak vlastně vezmeš, tak se tam mohlo stát vlastně strašně moc věcí už před Kolumbusem. Ale zas na druhou stranu, Nikdo třeba nebyl, kdo by to měl ty nějaký zápisy. Víš, no ale nebo hlavně něco. jako v tu dobu, kdo jakoby Kdo cestoval? zjistí, že si někde ztroskotal, kámo? No v tu dobu, To je víš co, další. nebyl internet nic, ale hlavně, co jsem chtěl říct, v tu dobu prostě lodě, to bylo něco boom, víš co. Oni byli průlomníci, oni cestovali jako první, oni se toho jako nebáli a šli a cestovali. Takže vlastně, když tak vezmeš, tak on v tu dobu tam vlastně ještě nikdo nebyl. Jako Jo? no. Takže v úvozovkách oni byli jedni z těch prvních, kdo oficiálně tam proplul a kdo vlastně objevil tu Ameriku rádoby, že jo? Rádoby, no. Hodně rádoby. Původem Indii. Ano, měla to být Indie, protože chtěli Je. oplout, že jo to, ale pak Jeli zjistili, prostě že na tam druhou je stranu. ano. Si vím, že vlastně do té doby na mapě vlastně byla jenom Evropa. Z Ázií, že jo? A vlastně Jo. tam byla Afrika, o té se vědělo, že jo? A to bylo všechno. No, jo. To bylo vlastně všechno. Amerika to byl úplně jako nepoznaný kontinent. Jako, No, ano. Co se týče A to samý Austrálie, evropského lidstva. Austrálie, to taky nebyla úplně jako se o ní nevědělo. Teda nechci To je kecat. taky jako oddělená jako dost od Evropy, no prostě. Takže když si tak vlastně vezmeš, tak jestli oficiálně první zdokumentovaný člověk, jako který tam tudy proplul, přežil to, zdokumentoval, tak byl vlastně Krištof Kolumbus s těma jeho 3 loděma, že jo, když oni tam pluli prostě, Jo, no. tak si vem, že ten Bermudský trojúhelník je pojmenovaný podle toho ostrova. Říkám to správně, podle těch Bermud. Podle toho ostrova, okolo kterého oni to vlastně vzali, že jo, a řekli, hele, Bermudy, tam je to Ten je špatný. vlastně první od té Evropy, na který bys narazil, myslím. Mhm. Ten bod. Jako, Jo, že ten je vlastně... Puerto Rico máš tady dole. Florida nahoře. A tady máš... Jo, tady máš to je ten důležité Bermudy, říct, no. že vlastně Bermudský trojúhelník je vlastně, ano, Florida, rádoby Miami se někde říká, Bermudy Puerto Rico a a Puerto Rico. Bermudy. A Yes. Bermudy jsou nejblíž vlastně k Evropě, rádoby, že jo. K Africe, k Evropě je to Jakoby jo, nejblíž. no.
Sice je to trošku níž, že jo, ale prostě je to v úvozovkách v těch Protože to stejných, blíž než ta ano. Florida. Jo, přesně tak. No a když se vezmeš, v dnešní době tam jako přes ten bermudský trojúhelník stejně moc jako letadlo podle mě nelítá. Protože proč, víš co? Proč by tam lítali? Jako když už tak lítají okrem z té Floridy třeba dolů do té Jižní Ameriky. Ty zase jako proti těm placacům, jo? Že zakřivení, víš, že tak nelítáš jakoby rovně, že jo? Musíš letět jako tak třeba přes ty Bermudy letíš. No jasně, no. No já nevím, no, jakože je šílený, že spousta lidí ten bermudský trojúhelník spojuje i s jednou ještě další věcí, kterou jsem chtěl říct úplně původně. Zkusíte trefit jakou? Ještě jednou. Bermudský trojúhelník se spojuje ještě z konspiračních teorií, ještě s jednou docela zásadní věcí v našem životě. Dokážete tipnout s jakou? S časem, myslíš? Nebo? Ano, s časem. Jo. Protože hodně lidí říká, že tam jinak jako že to proletěli za 20 vteřin, někdo, že tam byly prostě 3 hodiny a prostě, že to je šílený, že jako, že prostě, čím to je, jo, jako může to být podle mě způsobený třeba tím kompasem, že prostě je ten kompas vlastně ved furt třeba na sever, ale že ono to ten sever vlastně bral ten střed toho magnetického pole, takže proto ty letadla vlastně třeba lítaly dokola, víš co, a neuvědomovali si to, protože přece jenom je to voda. Tam prostě nevidíš, tam vidíš jenom vlny a prostě nevíš, kam letíš, ty nevidíš ten ostrov nebo něco, že jo? Takže jako je dost možný, že prostě časově se tam něco děje, ale jakoby co je jediná věc? Víte, co je jediná věc, nebo jak to říct, veličina fyzikální nebo něco takového? Nechci kecat, jo, z fyziky jsem úplně jako nebyl špička, ale jaká je jediná věc, která dokáže cestovat časem v tenhle moment? Co je jediná věc, co dokáže cestovat časem? A de facto říká jakoby, jestli to řeknu správně, jakoby Hubbleův teleskop. Protože když ty koukáš do vesmíru... Fajn, dobrý, OK. Tak de facto čumíš do historie. OK, chci to navíc trošku do jiného bodu. Jakoby když vidíš hvězdu, jak září, tak ji vidíš třeba před miliardou let, když svítila, dávno mohla vybouchnout a žene se na nás nějaká vlna supernovy, která nás zabije, ale nevíme to. Good. Ale myslím něco jiného. Je to fyzikální veličina, prostě je to něco, co dokáže cestovat časem. A je to gravitace. Jo. Gravitace je jediná věc, která dokáže cestovat časem. Viděli jste někdy Interstellar? Tak tam to řeší. No, tak tam to říkají, že jediná věc, která černou díru dokáže cestovat, tak je gravitace. Aniž by jakoby se něco stalo. A co když tam je nějaká speciální gravitace, která dokáže upravovat ten čas, protože dokáže cestovat časem, tím pádem by mohla ovlivnit ty letadla a lodě v tom, že cestují buď dlouho nebo krátce. Co když je tam nějaký portál nikam jinam? Který vlastně ovlivňuje tu gravitaci a proto ty letadla třeba šly k zemi, protože to přitáhne, protože gravitace je jediný, co cestuje časem. Tím pádem letadla, co byly třeba v dostatečné vzdálenosti, tak cestovaly časem kvůli té gravitaci, nicméně to nevzalo zas tak moc. Že třeba jenom v okrajové vzali nějaký jakoby tu červí díru, že a vzali to tím časem právě. Ale že prostě... Ano. Vzali to tím časem a tím oni cestovali tím časem. Víš, protože gravitace je prostě něco, to je, že prostě máš nějaký věci a i když dáš takhle prst k tomu mikrofonu, tak gravitace už tam nějaká je. Sice ten objekt je fakt malej, ale už něco málo přitahuje. Krásná věc je, když prostě balonek a zapneš kohoutek vody a dáš to k tomu, tak se to vohne, protože prostě ta gravitace a ta přitažlivost to prostě vezme. A s čím je to spojený? S elektromagnetickou prostě to. Tím pádem by to mohlo odpovídat i na ty kompasy. Víš, že prostě ten kompas by blbnul, protože elektromagnetické vlnění a nazdar a prostě jedeš. Jo, protože, hele, já třeba jak učím, tak elektromagnetické vlnění je jedna věc, který se snažíš, když máš kabeláže hodně u sebe. Vyvarovat. Ano, snažíš se tomu vyvarovat. Proto tam máš takový ty ochranný prvky. Každý z nás určitě viděl takovej ten bobánek na tom kabelu, takový ten tlustší. Máme to i na mikrofonu. Takový ten silnější, který prostě tady je. Yes. Jen takhle, abych ukázal, takovýhle bobánek to je. Některý prostě fungujou, že nějaký ty ochrany fungujou kvůli tomu elektromagnetickému vlnění, že jo, aby se nenarušovaly a tak. Co když tam prostě fakt něco takového je, co ovlivňuje gravitaci, čas i elektromagnetické vlnění a je tam opravdu třeba, neříkám úplně černá díra nebo něco takového blablabla, ale
četl jsem teorii šílenou. A teď se k ní dostanu. Že tenkrát, když jsem spadnul ten meteorit na ty dinosaury, takže to nebylo do toho, tak to bylo, víte kam spadl? Do Mexika. Ano. No a to už není tak daleko. Že by dopadl jako třeba do toho středu. Ano, že co když to spadlo do toho Bermudského trojúhelníku? Ty vole. A tam zůstal nějaký ten krystal nebo něco. Síla. Ano, ta síla nějaká toho, která v sobě třeba snáší jakoby něco. A to je právě to, proč se cestuje časem a takhle. Tam jakože. Jo, protože to mi přijde jako logická věc, nebo logická, jakože možná by to mohlo dávat smysl. To dává smysl. No. Yes. Říkám, furt nejsme fyzici, aby jsme tohle to řekli. Vem Jo, si, ale... že třeba jako ty obyvatelé Atlantidy na to mohli přijít a třeba se mohli snažit jako cestovat Tak to nějakou tu dírou, nebo chtěli využít ten materiál z toho meteoritu a to je právě zničilo. Nebo co když ji využívali, ale jako naše lidstvo, prostě klasika, to přehnali. Yes. Jo, podívej se na to, jak dopadlo třeba Japonsko za druhý světový. Prostě bum, 2 atomovky a kam nás to dovedlo. Nedej bože, by se začaly používat ty atomovky, které jsou x-násobně silnější dneska, než tenkrát. A nejsou to ani atomovky, nebo jsou, ale jsou na jiným principu, fungují, myslím, na vodíku nebo na čem prostě, že jo. A dokázali by vymazat, že jako Evropu prostě, dokázali by smazat jako šílené věci. A podle mě ty lidi, co to vymýšlejí, by dokázali vymyslet něco, co by dokázalo extrémně vymazat celou planetu, jako. Ale neudělají to a nechtějí to veřejně zmínit kvůli tomu, že by prostě mohla nastat panika a tak dále. Protože COVID nám to dokázal. Panika pracuje jako na úplně jiný úrovni. To je... Jo? Hele, já COVID neřeším, jo, prostě stalo se stalo. Někdo to vzal víc, někdo míň. Každýho názor, je mi to jedno. Ale pojďme si říct z hlediska toho, že panika by u toho fungovala úplně skvěle, protože stačil COVID, stačilo něco, co mělo za následek pár smrtí, prostě na to někdo umřel, jo, fajn. Nebo ne přímo klidně na to, ale prostě to pomohlo. A už začala panika. Co když tam opravdu je nějaký krystal, nějaká látka, nějaký materiál, který prostě dokáže tohleto ovládnout a když my bychom ho vytěžili, tak by se z toho dokázali vytvořit takové věci, kdyby jsme to dokázali zpracovat, které by dokázali ovládnout nejenom naši planetu, ale dokázalo by to třeba cestování časem. Protože pojďme si říct upřímně, co by se stalo s naší planetou, kdyby se dalo cestovat časem anebo teleportovat. Totální mazec. Konec. Šílenost. Lidi by začali jako to... Panikařit, zmatek, všechno. Co když je víc dimenzí nebo světů a prostě třeba tohleto je cesta k tomu v nich jakoby cestovat. To je takových konspirací, takových teorií, které můžou fungovat a nejsou ničím podložený, ale nejsou ničím podložený možná kvůli tomu, že by se ty věci právě bály, že když by to řekli, že to tak je, tak čus. Konec. Prostě lidi by se úplně zbláznili. Jakoby stačí prostě stačí jako se podívat, koho občas lidi volej a shoutout evropský volby. A co evropský volby? Prezidentský, všechny, kámo. V Americe, v Česku, v Itálii, v Rusku, kámo, říkám všechno. Jo, já to myslím jako obecně. Na výběr neměli, ale... Právě proto jsem to řekl. Takže jako kdyby to byl nějaký vstupní portál k něčemu tady, jako u nás, jako planetě Zemi, který by nás mohl dostat někam... Jako někam, prostě někam. Jo, někam. Ale že třeba teď zase navážu na tu pyramidu, která tam údajně asi jako je. Jakože by to byl prostě ten bod cestovatelský se třeba k ním dostat. Víš, jakože... Jako co ty víš, fakt jako pyramidy můžou sloužit jenom jako body, že vědí, že už tady byly, bylo tady hovno, nic nezjistili, tak a víš co třeba, že? Jak jsou už třeba nějaký záznamy toho UFO, že se sem třeba vracej, víš, jakože omrknou, tak si vedem, plásnu, blbě, jo, ale že to třeba by se dali ty pyramidy využít jakoby na druhou stranu od nás, jako k ním třeba, víš, že kdyby se oni sem třeba přesně dostávali, tak my zas k ním, ale to je... Kámo, hvězdná brána to už je velká teorie.
Ne, jako musím podotknout, že tohle jsou fakt jako velký teorie. Ale je to konspirace. O tom to prostě je. No, o tom to je, jakože bavit se o tom, vymýšlet a stavět třeba na tom nějak ty fakta, který jako je těžký podložit něčím. Takhle to celý vzniká, že prostě máš nějakou domněnku a jdeš si zatím prostě. Yes, no. Ona, ta domněnka může mít nějaký vědecký základ, že to prostě na tom stavíš, ale pak se prostě přeopneš někam, kde prostě už to smysl nedává, ale takhle to končí, no. Tak jsme zpátky. Tak jsme zpátky. Tentokrát už bez tekutin. A... teda s tekutinama. No... Bermudský trojúhelník je dosti zajímavá věc, která nemá podle mě konce. A i když poslední dobou se tam vůbec nic neděje. Asi od roku 2010, myslím, že jsme četli, že se tam nic jako vážného nestalo. Jo. Že tam prej furt jsou údajně jakoby ty kompasy, že tam trošku blbnou, ale vzhledem k tomu, že dneska v moderní době už jsou všechno jako elektronický a takovýhle, že prostě to třeba i jako si posílají jinak, tak si myslím, že je to asi trošku jiný. A nebo ta civilizace té Atlantidy. Vymřel. Downgrade. Ne, Downgrade? Podle mě. Nebo že jsme je dohnali, kámo. Ne, no to je taky možný, ale mě právě napadlo. Myslím, že ještě ne, Mě právě napadlo. Ale jako částečně, že už nám to neruší tolik. No mě právě napadlo, že borci zjistili, že máme sociální sítě, takže se to rychle dozvíme. Takže už si nemůžu tolik dovolovat. Jo, že už nemůžu dělat takový brikule, no. A počkej. Co když Atlantida, ty ilumináti, blablabla, jak jsme to všechno propojili, ta gravitace tohle. Tak co když oni, ta vláda a tohle, to teďka odmlčeli kvůli tomu, aby ty lidi to tolik neřešili. Že už to bylo moc řešení téma, všichni do toho šťourali. Jo, tak už se toho chtějí trošku zbavit. Se snaží, třeba se tam něco děje, kámo, ty nevíš co, třeba se tam furt ty lodě to nějaký, třeba jenom vyhlídkový lety, které nejsou prostě tak hlídaný, prostě ztratěj, ale ta vláda řekne ne, o tom psát prostě nebudeš. OK, v tom případě mám challenge. Jestli tenhle díl bude mít 10 000 lajků a... Tak to asi nebude. To je jedno. Jestli tenhle díl bude mít 10 000 lajků a 50 000 zlídnutí a jeden komentář... Tak si nechá potetovat pravou půlku. A jestli tady bude komentář... jestli tady bude komentář Bermudy, tak všichni 3 si kupujeme letenku a letíme přes Bermudy. Ale musíte mít 10 000 lajků, 50 000 zlídnutí a... Tak 100 000 odběratelů, kámo. To ne. 10 milionů, kámo. Takže těším Hlavně se... nás musíte sdílet všude, kámo. Takže se těším Já nechci. Takže já se vlastně těším na trip vlastně přes Bermudy. Ne, kámo. Já se netěším. Proč ne? Jenom, čus, zdravím vás z podcastu z Atlantidy. Že prej, no tak to konspirace nebyly, kluci. Ty s tou kyslíkovou bombou na zádech. Prostě už jsme si navykli na morský vzduch, kámo. Tady bude mít akvárka na hlavě jak SpongeBob. Už máme ty... Jak baverka ze SpongeBoba. Už máme ty žábry, vole. Tady. Jo. No, ale mě to teď připomnělo. Já jsem, když jsem si zjišťoval ty informace, jakoby nějaký zprávy o tom a tak jsem se dočet, že podobný jako nějaká ta anomálie s tím kompasem, tam teda není tak známý, že se tam jako ztrácely prostě letadla lodě, ale podobná anomálie, myslím, někde jakoby u Japonska. Že tam se jim děje to samý s těma kompasama, že tam jim prostě blbne kompas a dějou se tam tyhle ty věci. Tak ale nejsou tam tak, nebo dřív, prostě nejsou takový záznamy o tom, že by se tam něco ztratilo. Ale že jim to tam prostě takhle taky blbne. Tak on to není jako zase tak daleko od toho, že jo? A nemůže za to ty atomovky? Takhle dlouho nevím, kámo, už jestli... Ale třeba ta atomovka, protože když to vezmeš, teď to bude znít mega vtipně, já to trošku beru jako joke, ale čistě teoreticky. Jasně. Co se stane, když na tebe bude chvilku zářit radiace? Zmutuješ, umřeš, já nevím co. Rozpad buněk, no. Aha, co když
Co když to dokáže jako změnit třeba i nějaký jako látky a takhle? Co když To mělo vliv na ty plyny, jakože? No, to taky, ale spíš jako třeba, co když to rozstavilo pod tou vodou něco blablabla, teď se z toho stala nějaká palátka, která začíná všechno přitahovat k sobě. Takže... Další elektromagnetický pole. Ne, já jsem slyšel, ale taky musím podpořit tvoji teorii, že jsem slyšel, že něco podobného se děje i v Grónsku nebo někde, jako v nějaký jako týhletý zamrzlý části, že tam taky jsou prej nějaký místa, kde prostě hrozně blbnou kde hrozně blbnou kompasy a tyhle ty věci. Takže si myslím, že je to dost pravděpodobný, že se jako mohlo stát něco takového, že jsou nějaký látky, nebo nějaká látka, nebo nějaký zdroj nějakého speciálního kovu nebo něčeho, co může jako hodně ovlivňovat tyhle ty rádoby teorie, jakože kompas, cestování časem, blablabla. Protože, nevím, pro nás to zní jako hrozný joke, jako konspirační teorie, protože prostě to nikdo nedokázal cestovat časem. A je to prostě, je to věc, kterou by... Nejsou o tom záznamy. Co ty víš, třeba to někdo dokázal, ale vymazal ty záznamy o tom, že to dokázal, kámo. Hele, pojďme si přiznat. Ty, proč by to dělal zase? No, protože cestoval časem zpátky, aby o tom jako nikdo nevěděl. Že by viděl, že z toho bude zkázat třeba. Ale zase to mám třeba z teorie Velkýho třesku, určitě všichni znáte ten seriál. Yes. Tak taková nejznámější chyba prostě cestování časem je, že chceš vymazat nějakou chvilku, jako co se stala. Ale de facto ty nemůžeš, protože pak by se už v životě nedostal do té samé fáze, co jsi byl. To je jedna z teorií. Další teorie říká, že ty cestování časem vlastně měníš dimenze. Že ty vlastně něco změníš a pak se vrátíš zpátky do reality, ale vrátíš se do jiné dimenze, kde by se vlastně stalo to v té minulosti, co ty si změnil. Jestli tomu rozumíte. Že třeba dejme tomu, že třeba ty se vrátíš v čase a způsobíš třeba to, že já nevím, dám úplně nějaký příklad úplně random. Třeba zabiješ člověka, co vymyslí nějakou značku auta. Jo? A pak se vrátíš do té reality a ta značka auta neexistuje, ale už jsi v jiný realitě, ale v té realitě jakoby z těch mnoha, kde zrovna tam nevzniklo to auto. Já bych zabil toho, co vymyslel multiplu, kámo. Neboli, jak se dostat z Mermud do multiply. Multiply jsou všude. Kámo, zabralo nám to 7 minut, kámo. Vsadím se s tebou, kámo, o kilo, že v Bermudském trojúhelníku je potopená multipla, kámo. Teď si představ, že tam ten kontajner, vole, s tou multiplou někde, vole. Teď si představ třeba, že bychom lítali v multiplech, kámo. To bys nikam nedoletěl. Jako James Bond, jako Bond, jak má to auto lítací, prostě tak multipla lítací. Že prostě z multiply by takhle vylezly křídla a letěl bys. Kámo, to by se za ní nerozjel, to bys nedostal ani letovou rychlost toho auta. Nebo vzletovou rychlost, takhle. Aby ani bys nezlít, ty. By ti ty křídla dali takový přítlak, že by si se rozjel 20 za hodinu a mohl by si rychlejš běžet, kámo. Multipla je prostě víc než Bermudský trojúhelník. Záda sama o sobě. To. No, multipla, to je větší konspirace ta multipla než Bermudský trojúhelník. Protože, kámo, no, hele, jakože zpátky k tomu. Já jsem si chtěl ještě prosadit jednu konspirační teorii. A to bylo, už jsme to nezmiňovali, že tam vláda zkouší něco. Nějaký nový bomby, testy, nový jako rušičky, nějaký GPSek, tohleto. Co když je nějaká celosvětová vojenská společnost, která to tam zkouší a nezasahuje do toho ani Amerika, ani Rusko, ani Severní Korea, já nevím, do všechno. Co když je to prostě soukromá vojenská nějaká, která funguje a prostě podle mě by to nebylo zas tak těžký v dnešní době to jako někam posunout. Jo, sice z historického hlediska už to tam bylo tenkrát, už za Krištofa Kolumba, co, víš co. V tu dobu si myslím, že tam úplně asi jako nedělali podvodní bunkry, víš co. Ale nevíš. Třeba to lidstvo bylo už jinde. A... Postavili pyramidy, kámo, co ty víš, proč co by dokázali? bunkry? Ne, jako to... Ne, jakože
Ne, já se nedokážu představit, co musí být jakoby s čím se to děje. Hrozně bych si přál, aby to bylo jako jenom štěstí, nebo smůla. Nebo shoda prostě nějakých náhod. Ale nejhorší na tom pro ty lidi je prostě to, a to je se vším, že lidi to mají prostě v sobě, my potřebujeme vědět. My potřebujeme znát, my nedokážeme si představit nekonečno, my se nedokážeme představit ani nulu. Nedokážeš prostě, zkus si představit nic. Vždycky se tam něco objeví. Jo, i tma je něco prostě, jo, a prostě bílo je taky bílo prostě, jo, a prostě to je furt něco. No a teď si prostě představ, že tam opravdu něco je a my si na to přijdem, kámo, tak se strašně bojím. Já se vlastně strašně bojím toho na toto přijít, co se tam opravdu jako děje a potvrdit to čus, ale zároveň prostě tu odpověď chceš. Já budu rád, když se toho nedožiju, kámo. A co když ono to bude moc za to, že se toho nedožiješ? Jakože by to bylo třeba rychlejší, než já jako bych se toho nedožil. Ne, co když že to vybouchne způsobí to, že ty se toho právě kvůli tomu se nedožil, jo. Tak jako nevíš, co je zítra, nevíš, co je včera. Včerejšek není, kámo. No když se hodně ožereš, tak nevíš, co bylo včera, tak to nevíš, no. Takže... Ne, jako to prostě se může stát cokoliv jako teď, víš to. Třeba se z toho vylezou z toho mimozemšťani a začne tady apokalypsa. Co ty víš, třeba někde ten Aquaman fakt jako plave, kámo? Ne, podle mě ne, protože ta ženská, co se soudila s Jackem Sparrowem, podle mě jako to zahrála tam už to moře radši nevleze, kámo. Ne, to moře už ji nepřijme prostě. Takže ne, ale vemte si, že dřív bylo moře dost uctívaný, jakože hodně, víš, jakože vikingové všechno ty brali moře jako docela důležitou prostě část jejich života. Je to třeba, že se jako umyli a přišli si jako čištěný. A však se vypouštěli i na lodích, že jo, a prostě jako, že si... Ty to budeš vědět, ty mluv v tomhletom. Že se dávali na tu loď a pak je poslali a ta loď hořela, ne? Nebo něco takového. To je vikingský pohřeb, no. Že oni vlastně dají tu mrtvolu na loď, pošlou ji prostě na moře a pak ji zapálí. Ale musíš ten šíp dát někomu, kdo to trefí. No a teď... mi to bude jako v Game of Thrones. Tam 5x vystředí a 5x trefí. Teda netrefí teda. No ale ne. Oni to měli jako prostě takový... Měli to prostě rituál, že jo, vem si, co oni provádí za rituály u gangy, že jo, tam prostě pro ně je to posvátná voda, oni v tom perou a tamhle si ti vedle koupe mrtvý dědeček, kámo. Hele, jakože... Ale prostě pro ně to bylo prostě tím, jak to podle mě to bylo tím, jak to neznali prostě, tak to uctívali něco jako víc. Mám poslední konspirační teorii, kterou bych tady chtěl zmínit, o který vím. Co když Bermudský trojúhelník je místo, kde žijou pod vodou nějaký živočichové, který se dřív bránili právě před těma loděma a letadlama a teď se to snaží chránit, aby právě jsme na to nepřišli, co tam žije. Ale, to jsem taky četl. Ale co si budeme oni jako během toho, co to objevil Kolumbus a tak se prostě ztráceli ty lodě taky. A ty lidi si myslí, že tam třeba řeknu plásnou kraken nebo prostě něco takového obrovského ty lidi prostě jako požírá. Protože oni si to taky jinak neuměli vysvětlit, prostě neměli takový prostě znalosti, nevěděli, jak to odůvodnit. Tak si myslí, že tam prostě pod vodou žije buď kraken nebo chobotnice nebo něco takového a prostě požírá to ty lodě. Co když je to sídlo Loch Nesska a do toho jezera Loch Ness jezdí jenom na dovolenou? Se pářit, kámo. No jasně. To je jako možný cokoliv asi, no. Ne, já si myslím, že Loch Nesska to nebude. Ne, Loch Nesska ne. Ale Armageddon by to byl. Já bych věřil v toho Krakena spíš, no. Krakena. No jako je pravda, tak že jako Kraken byl... Víš, nebo prostě... nějakýho hada třeba. Ne, to prostě... NASA se toho vzdala, asi věděla proč. Určitě museli mít důvod, proč přestali prostě zkoumat moře. No jaký, ano. Tam musel být nějaký obrovský důvod toho, proč se přesunuli vole, z moře do, nebo z oceánu do vesmíru.
A proč se vlastně furt Počkej, snaží najít planetu, na kterou NASA se můžeme začala vodou. NASA No, jasně. původně zkoumala moře. Oceány, moře, snažili se objevit, co tam všechno žije, jak to prostě tam funguje. Právě díky NASA jakoby, jako postupem času furt jako někdo zkoumá toto, tak de facto do dneška máš prozkoumaných 4 nebo 5% jako oceánu. Yes. A na to, že máme víc prozkoumáno ve vesmíru než na naší planetě, No. je docela creepy. A nejvíc creepy Jako- je, že NASA prostě hned potom začala zkoumat jako ostatní planety, kam se lidstvo může přesunout. Ale prostě hned, víš co? To je kdyby slusknul, tak prostě to změnili z vody na ten vesmír. Takže Jako tam- kdyby prostě viděli nějakou hrozbu, před kterou se snaží teďka utíct. víš Takže co? v Bermudském trojúhelníku našli něco, čeho se bojí a co vidí jako velkou hrozbu. A tím pádem řekli, hej, switchnem planety, kámo, a prostě letíme jinam, protože to je velký průšvih. Takhle zní vaše konspirační teorie. Já bych tomu klidně věřil. Vem si, že NASA, to jsem viděl přímo, nevím jestli ten týpek jako doteď, jestli žije vůbec, ale bude, že byl na nějakým jakoby, přímo jak má sídlo NASA, tak se dostal na nějaký parkoviště a tam byly prostě starý auta, ale jako fakt starý, prostě starý Mustangy, starý takový ty pick-upy, prostě všechno, prostě minimum elektroniky Jo. a všechno mechanický. A prý oni to tam mají zaparkovaný, kdyby byl náhodou nějaký jako celosvětový blackout, tak Jo, oni s tím jo. můžou furt jezdit, protože ty auto to nepoškodí. Že nebo... U dnešního auta, když bude blackout, tak ti elektronika prostě selže a ani nenastartuješ. Ale tam je to všechno, tam jsou prostě ty EMPčko. starý mechanický auta, Yes. který tohle nemají, takže oni to tam mají v záloze. Normálně to servisují, kontrolují všechno, aby když náhodou to přijde, aby oni s tím mohli prostě cestovat. Co když Filip Turek? Ne, kámo, ne. Co když Filip Turek je proti elektroautům, protože je jeden z iluminátů a proto ví, že elektroauta nás všichni jednou zabijou, protože ta Atlantida tam vyšle nějaký EMPčko a zruší to veškerý elektrický vedení, tím pádem on ví, že motorový vozidla jsou vlastně to, co nás zachrání. Co když vlastně Filip Turek je takový druhý zrození kámo boha? Jsem Archanděl Uriel. Jsem Archanděl Turek. Musíme si ho sem pozvat, kámo, on k tomu řekne víc. Ne, ty vole. Ne, samozřejmě politický názor do tohoto tát nebudem, to byl samozřejmě malý joke, ale a nedisu samozřejmě nikoho politický názory, to jsme demokratický stát, volme si koho chceme, že jo? Ale byla by to zajímavá konspirační teorie. A co když Greta je to samý? Ale Greta je právě opak, že jo? Ona chce ty elektroauta. Právě protože... Co ty víš, ona je s nima zpětá zase opačným způsobem, že nás se prostě jako zruší. Aby nás tady je kámo, že... Aby Co když vlastně... došlo k tomu velkému blackoutu. Co když vlastně Rusko-Ukrajina válka to je nic, ale vlastně reálná válka, která tady probíhá, je mezi Atlantidou a těma lidma, co chtějí zůstat na planetě, kámo. Tak proto Co když armáda je to- furt posílá, vole, ty atomovky do moře, ty vole. Co když, Jo, no, ano, takový ano, joke. že prej, testujeme atomovku, borci prostě tam sesílají, prostě tam zabíjejí prostě nějaký podmořský borce. Co když Víš vlastně... co, ten výbuch nahoře je jenom z toho, jak je ta bomba těžká a spadne do toho moře, co ty víš, ona tam pluje, vole, někde 10 kilometrů pod hladinou a tam teprve bouchne, kámo. A trví tam Ale nějaký to dělá jenom vysílač plum. Atlaňan. Jo, nahoře tam vybuchne jen taková ta boom, ale dole, Jo. tam se ozve. Že by poslali dvě naraz, no, jedna hned dolů a ta druhá by Co vybouchla když v naraz. Bermudském trojúhelníku zkoušeli podvodní bomby a jak vybouchla, tak to udělalo ten vzduch a těma bublinama právě se potápěly ty lodě. Co když to byla speciální nějaká bomba, která to takhle dělala, aby to neznělo jako, že na ně zaútočili. Měli bychom pozvat Kim Jong-una a Putina, oni určitě něco vědí, kámo. Já nechci kámo bodat do vosího hnízda, jo. Tohle už je trošku přes radu, ty vole. Ne, Ne, podle mě, furt konspirace. podle mě samozřejmě. Bermudský trojúhelník má 3 hrany. Ani přes jednu jsme dneska nepřešli, kámo. Ale říkám, když bude 50 Řekl bych, že 000... už bychom se tak Porto Riku přiblížili trošku. Ale když říkám, když bude... Ale když říkám, když se splnějí ty podmínky k těch lajků a zlídnutí a toho komentu, tak říkám, že... Okružní blabu. Tak by...
Ty tam chceš plavat. Na paddleboardu, kámo. Přeplavem to budeme první, co přeplavou bermudský trojúhelník. Vem si, tam budeme plavat všichni tři vedle sebe. Ale myslíte... Hej Dane, jak ti je? A kde je Dan a jenom musíš tak... Co když, kámo, bychom tam měli raftu ve tvaru trojúhelníku? A s 13 ze spoda, kámo. A každý by stál na jedné hraně, aby se to nepotopilo. Co si třeba říkají, že... Já bych ještě nespod nastříkal tu 13, kámo, ať vidíš, že jsme od nich. Co? Kámo, ale co si třeba... Prostřed oko. Kámo, počkej, teďka hrozně hluboká myšlenka. Co se třeba děje, nebo si říkají žraloci a velryby, co plujou přes bermudský trojúhelník? Taky zmizejí, kámo, nebo... Kámo, by to nepůsobí. Co když pro lidi je na souši Area 51 zakázaný místo a pro ryby je to bermudský trojúhelník? To je to samé, jako když máš psa, on prochází kolem policejního, jestli si tvůj pes říká, jaj, pízu. Dáme normálně nějaký tracker na nějakou velrybu a necháme jí plou přes bermudský trojúhelník, jestli zmizí, kámo, prosím s tím trackerem, kámo. Možná se ti ten tracker spíš objeví v nějaký suši restauraci, kámo. Že prej žralok najednou na pevnině, kámo. Že no, tyhle, co dělá? Godzilla! že prej, tyhle, co dělá ten žralok, tyhle, u nás v sushi baru, kámo, prostě v Kolíně, tyhle, co tady ten týpek dělá, prostě. Ne, a co je? Přes Chorvatsko. Přes Chorvatsko. Týpek vyleze ven, kámo, na souš, prostě evoluce během lusknutí prstů a jenom dojde do restaurace, kámo. Prostě. Žraločí tornádo. Co když je žraločí tornádo natočený podle bermudského trojúhelníku, protože tam byly hodně tornáda a žraloci tam lítali vzduchem. Co když ty letadla spadly co když ty letadla spadly kvůli tomu, že tam bylo žraločí tornádo a ty žraloci ukousali to letadlo za letu, kámo. Co když si všichni říkáme, že ten horor je vlastně hrozný cap, ale co když je to real shit, kámo? Co když je to skrytá teorie, co se opravdu děje v Bermudách, kámo? Já myslím, že je čas na jinou věc. Ukončit to. Znáte někoho, kdo... jsme vytvořili dalších 20. Znáte někoho, kdo bydlí na Bermudách? Já teda ne, podle mě Bermudy jsou cap, kámo, a neexistuje to. A země je placatá a podle mě existuje jenom Kolína, Kutná Hora a Praha. A Brno je vesnice, to je prostě 3D Vision, kámo. Prostě to je, i když si vezmeš Apple Vision a Vision. Doprava je Brno je Praha. No, to je 2D. To je 1D, to je prostě přímka prostě, Praha, Brno prostě. Ne, ok. D1, no, s toho otočil. Tady jsme hodně odbočili od tématu. Co když D1 je vlastně jenom přímka mezi Prahou a Brnem a proto je to 1D, protože je to prostě jenom přímka. Pane bože. Pojďme tento podcast ukončit tím, že celý život je konspirační teorie a D1 nikdy nebude opravená, protože to je přímka. A jakmile jednou přímku porušíš, tak musíš nahradit další jinou přímkou. Rovnoběžkou. Postavíme D1B. A to D1.2.0. D1,5. D1B. Protože to bude druhá verze. Update prostě. Beta, alfa, vole. D1 teďka v alfě, protože je permanentně zavřená prostě ne, pojďme to ukončit. Protože konspirační teorie jsou nekonečný, můžeš si vymyslet jakoukoliv chceš, můžeš říct, že seš Archanděl Uriel, nebo že já nevím, že můžeš cestovat časem, nebo že z tebe bude Thanos, anebo něco takového. Že jako vrtulník třeba. A já si myslím, že končíme a že tomu chybí jedna věc. Naposled si pamatuju, že jsem ji říkal já, ale já dneska předám štafetu někomu jinému. A Dané, řekni nám dneska moudro dne. Jaký je tvoje moudro dne po tom, co jsi slyšel moje teorie o bermudském trojúhelníku? Jaký opravdu jsou teorie a co jsme se opravdu dozvěděli? Věřte podloženým faktům. Tak to je ten lid, že jsme nemuseli natáčet, kámo. Takže vlastně tenhle podcast, vlastně tenhle díl je vlastně úplně o ničem, protože Dan řekl, že vlastně to, co jsme dneska probírali, vlastně tomu nevěřte. A vlastně tomu, co on řekl, že si myslí, že může existovat, de facto neexistuje, protože to nemá podložený. Ale já bych to rozsek ještě jednou věcí. Věřte, nevěřte.
Asi už nic lepšího nepadne. Asi ne. Asi bychom zase jenom zmínili, že to jsou naše názory. Náš pohled na věc. Hlavně naše názory. Hlavně naše. No ne naše, víš co, konspirační teorie jsou prostě teorie, kámo, to je... Hodně věcí jsme si museli zjistit kvůli tomuhle dílu. A nejspíš tam možná i poletíme. A nejspíš tam možná i poletíme, když splníte podmínky. Ale nejspíš to ani tak nevypadá. A já myslím, že bych tímhle trojuhelníkem bych skončil a... Ještě bychom měli zmínit, že jsme zase v Šiša baru v Kolíně. Queens, shoutout. Yes, Queens Šiša bar Kolín. Určitě zase uvidíte na začátku promo naše. Yes. Jste viděli už? Takhle musí říct, že už jste viděli. Jste viděli. A já doufám, že se máte krásně. Nezapomeňte na to, že jsme furt mistři světa. OK. Určitě dávejte lajky, komenty, sdílejte hlavně. Sdílejte, sledujte nás na sociálních sítích, tam vám to teďka poslední dobou dost jde, dost nás tam lidí sleduje, podporuje nás. A big up na vás, že jste tady s náma a já myslím, že... A jestli jste to dokoukali až sem, napište bermudský trouhelník do komentáře. A hoďte like. Yes. Jo. A ještě, sice už jsme tu hranici, myslím, o 2 lidi přesáhnuli, ale děkujem za 100 followů na Instagramu. Yes. Je to takový, sice nejnižší, ale pro nás je to milník. Ale začali jsme prvním, 10, teďka 100, tak další je 1000. První jsme nezačali, začali jsme 3. Tak jsme začali 3. Jako Bermud, no to je jedno. To bychom museli začít 13, dementa. Já myslím jako nás 3, samozřejmě. Tak, já nechám tyhle ty šuliny si povídat dál. Vy se mějte fanfárově, mějte se krásně. Ještě jednou užívejte života naplno, užijte si prázdniny, které se blížejí. Yes. A mějte se moc krásně, my valíme. Yes. Tak jo, Mějte se. Čus.